jsem měla poslední informaci, že 13 minut mě chybí na první závodnici, první cyklistku. Moje podáčkářka měla trošku pech, protože jí to odválo na louku pravděpodobně, protože to zaparkovala trošku daleko. Takže už docházela, vyloženě jak už byla unavená, tak už tak docházela na to fotbalové hřiště a předávala mi už jenom tak, že myslím, že pak padla, když jsem odjela. Ale i tak, na to, že jí to odválo tak daleko, tak přijela docela rozumně. Není to tady poprvé, co ty si stáhla tak velký čas. Věřila jsi tomu, že to dopadne? No, já opravdu nevím, jestli jsem stáhla všechno nebo ne, protože nevím, kolik holek bylo přede mnou. Vím, že jsem potkávala dvě, ale další informace nemám, takže já jsem vyloženě teď dojela a předala a to bylo úspěšný, ale víc nevím. A co řekneš na to, když ti řekneme, že jsi dojela jako první? No tak to je výborný, jsem ani neočekávala, podle mých pocitů jsem si říkala, já myslela, že už to bylo kratší. Já myslela, že už tady budu na vrcholu, ale ještě nic, takže už jsem je podezřívala, že mě poslali ještě jednou kolem Lysé hory a že tam kroužkuju kolem, protože ono to není, ten náš okruh není jenom nahoru a dolů, ale je to hodně po vrstevnicích a hodně chodíme kolem horké kaše, než se dotkneme toho vysílače. Jak se ti jelo, když jsi musela stahovat? Je to asi něco jiného, než když jedeš z čela a víš, že ten náskok je dost velký asi? No, já musím říct, že trošku mi tuhl úsměv. Když jsem viděla tu ztrátu, tak jsem si říkala, no teda, tak to budu mít pernej den dneska. Já teďkon tu přípravu jsem měla takovou po Evropě, takovou odpočinkovou, a protože teď budu mít těžký trénink v Livíně, odjíždím na dvoutýdenní soustředění do Livíně, takže teď to nebylo úplně top forma po Evropě, trošku jsem se tam vydala ze svých sil, ale bylo to úspěšný, na Evropě jsem byla bramborová. Co ten sjezd, třeba Honza Hruška, ten je teda znám tím, že ty sjezdy nemá moc rád, ale říká, že je to tady hodně těžký, všichni se v tom vlastně shodujou, co ty říkáš? Tak sjezd, já ho znám za Mokra, takže jsem očekávala, že to bude drsný a náročný, protože tam je hodně kamenů a je to často hodně prudký. Některé pasáže jsou opravdu jak vystřižený z našeho cross country, což je technicky hodně náročná disciplína, kde jsou často sjezdy, kde se mi zastaví trošku dech a vyleze tep, protože je to fakt náročný a tady ty sjezdy opravdu se tomu dost podobají, některé pasáže, a některé jsou zase strašně rychlí přes slizky, kameny, kořeny, a dneska musím říct, že naštěstí bylo celkem sucho, takže to nebylo tak nebezpečné a zrádné jako ty předchozí roky. Myslím, že můžu říct, že teď už vám asi vítězství nikdo nesebere. Vy se moc se neznáte, jste poskládaný tým. Budete slavit? A jak proběhne ta oslava? Tak slavit budu holkama určitě ráda, protože třeba s naší karakářkou Kapkovacíkou, s tou už jsem závodila loni a jsme dobrý kamarádky, takže jsem se těšila na to, na spolupráci s ní, na to, že zase spolu budeme závodit a společně s ním silama bojovat. Naši běžkyně, tu Kláru, tu jsem viděla tady poprvé, takže s tou se neznám. A myslím si, že na to, že měla teď pauzu, dlouhou pauzu po svojí sezóně, že hlavně běžkyně na lyžích, tak že odvedla dobrou práci. Padáčkářku tu znám, tu jsem zahodila taky už loni. Ta měla letos fakt pech, protože loni přistala úplně luxusně, že jenom se mě dotkla, plácla mě a já jsem jela dál. Ale slavit budem určitě ve velkým. Super, děkuju. Gratuluju. Díky moc.